Vážený pane komisaři, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi vám říct jednu věc. Ten, kdo spí v demokracii, probudí se pod rukou diktátora. Úcta k lidským právům je totiž alfa i omega našeho systému. A pokud je nebudeme bránit, pokud nebudeme bránit nezávislou justici, nezávislá média, nebudeme bránit svobodu slova, tak se do této diktatury brzo dostaneme. A proto je důležitá tato zpráva o vlastně právním státu v evropských zemí. Nikde ten boj nemáme vyhraný. Není to jedna, dvě nebo tři země. Jsou to všechny země Evropské unie. A my všichni jsme povinni jako demokratičtí politici hlídat právo a spravedlnost v našich zemích a demokratické principy. A k tomu, ať jsme silní, nám dopomáhej Bůh. Děkuji.